Tak dobrý večer. Jste viděli, no, to je člověk, který má obrovský charisma, i když tady v tom posledním období už byl takový smutný, ale já ho znal ještě v době, kdy měl ten skvělý britský černý humor. Skutečně velice výrazná postava. A já bych chtěl říct vlastně, co pro naši generaci to znamenalo, jak jsme se s tím setkali a co z toho potom vyplynulo. Tak poprvé samozřejmě jsem znal některé jeho návrhy, byl jsem fascinovaný prací, o které se moc neví a moc se o ní nemluví. A to byl katalog českého funkcionalismu, který vyšel v Londýně, který text k tomu napsal a připravil Vladimír Šlapeta, ale grafickou úpravu toho katalogu pro AA Architecture Association dělal právě Jan Kaplický a přišel tam s takovým geniálním nápadem, že tam vlastně na každou stránku vedle stavby vždycky dal nějaký design, auto, letadlo, motorku. A pak mě vyprávěl, že když o tom přednášeli v Londýně a když tam bylo spousta posluchačů a viděli tam ty Tatrovky úžasné a aerodynamické a to všechno, a on jim říkal, že v Praze bylo za první republiky 24 automobilek a 7 leteckých továren, takže získal vlastně obrovský respekt pro tu českou mezinárodní architekturu a design a vůbec průmysl a tak dále. Takže on byl taky skvělým propagátorem českého umění v Británii a vlastně všude po světě. Ale na vlastní oči jsme ho viděli vlastně poprvé, někdy v druhé polovině 80. let, ještě tedy za Totáče. Já jsem, myslím, tenkrát dostal pozvánku od Lenky Žižkové. Byla to taková poloilegální přednáška, protože on tady jako britský občan samozřejmě mohl se přijet, ale na nějakou oficiální přednášku to nebylo. Takže jsme se tenkrát sešli v Úvě, to byl palác na Příkopech. A tam vlastně jsem se poprvé setkal s tím jeho způsobem přednášení velmi nezvyklý, který potom samozřejmě replikoval při těch dalších návštěvách, kdy on na začátku vždycky začal promítat nějaké přírodní tvary, už to byly škeble, rostliny a podobně. Pak přešel na technické vynálezy, atomové ponorky, letadla, zaoceánské parníky, družice. Pak se tam objevily ty jeho oblíbené designy typu Tatra 88, kubistická lucerna na Jungmannově náměstí a podobně. A nakonec potom přešel zcela volně vlastně k té své architektuře tohoto typu, z čehož nějak najednou vyplynulo, že ty věci mají nějaký základ, nějakou základu, že to vychází z určité životní filozofie, z určitého životního postoje. No a nakonec, a to byly vždycky ty nejkontroverznější části těch jeho přednášek, si neopustil většinou několik takových šlehů do té současné československé a později české architektury, což samozřejmě někteří nesli velmi nelibně, ale myslím si, že to patřilo v jeho povaze. On byl takový přímý, upřímný, takže chtěl říct svůj názor na to, co se tady staví. Ta další přednáška potom už byla po roce 90. Pamatuju si taky na jednu, která byla v tehdy vypáleném veletržním paláci, kde sídlilo studio Sial liberecké, které mělo na starosti rekonstruovat veletržní palác. Ta byla taky velmi zajímavá, že tam byly ty ohořelé zdi a v tom prostě se odehrávala tato akce. A mimochodem, tam se potom po několika letech vrátil, to bylo někdy v polovině 90. let, kdy měl výstavu v veletržním paláci, to bylo samozřejmě ještě před érou Knížákovou, a taky přednášku, která se musela uskutečnit v Malé dvoraně, protože na ní přišlo, tuším, asi 600 lidí. Já jsem nikdy tolik lidí na žádné architektonické přednášce do té doby neviděl. A takže to byly vždycky velké zážitky. Ale ještě jedna věc, o které se moc neví a kterou bych tady chtěl stručně připomenout, byl to Jan Kaplický a taky Eva Jiřičná, kteří nám pomohli dostat vlastně do Prahy nejvýznamnější osobnosti britské architektonické scény. Byl tady Baron Rogers, Baron Foster, byl tady architekt Grimshaw, Farrell, James Stirling, čili vlastně tři nositelé britské rovy ceny. Byla tady výstava City Changes o proměnách Londýna na Pražském hradě v Tereziánském traktu, včetně obrovského modelu centra Londýna.
spojená s cyklem přednášek. V rámci té výstavy tady pak vystoupil právě i Norman Foster. No a samozřejmě velký zážitek bylo taky tyto architekty provádět po Praze. My jsme tam viděli jeden obrázek, kde jsme chodili s Rogersem. Ta fotka je vlastně před Linhartovou vilou na Hanspalce. A taky s námi byl Jakub Ziegler a taky s námi byl samozřejmě Jan Kaplický. To bylo nádherné, protože Rogers vlastně byl v Praze poprvé, ale všechno to už znal od Kaplického. Dokonce to došlo tak daleko, že mi říkal Rogers, a kdeže je ta pasáž, kde jsou ty na sucho kladené, skleněné továrnice v ocelovém roštu, co nikde na světě nikdo nezvládl a tady někde v Praze to je. A já jsem říkal, to fakt nevím, o tom slyším poprvé. A on říkal, no ale Kaplický říkal, že to tu je. No fakt mě napadlo, že by to mohla být Černá růže, tak jsme tam šli a ono to tam skutečně je. Takže to všechno je zásluha Jana Kaplického. O tom všem dalším tady jistě bude mnohá řeč, takže na závěr bych jenom chtěl, aby něco, alespoň něco z toho, co pro tuhle zemi navrhl, tak aby se postavilo. A cítím ještě jeden dluh, to je věc, která možná napadla leckoho z vás. Jan Kaplický se někde v Praze narodil, někde v Praze zemřel a ta místa by měla být nějakým decentním, důstojným způsobem označená. Myslím si, že by to bylo hezké téma pro nějakou studentskou soutěž nebo soutěž pro mladé architekty, protože si myslím, že se to dá vyřešit nádherně a tak, aby by s tím byl býval Jan Kaplický spokojený, kdyby se na to mohl podívat. Děkuju.